Takže zdrak svině z Brna, my vás vítáme tady s Ondrou Schindlerem, který je mým spolužákem na sportovní fakultě a je to vlastně můj kolega, je to fitness trenér, taky výživový poradce. Ahoj. My vás tu vítáme nového videa a v tomhle videu si probereme takový nejčastější chyby jídelníčku, které jste mi zastali, za které se zaplatili online trenérům a fitness trenérům obecně. Jo, probereme si takový ty nejzásadnější chyby, které by se dít neměly ani u kulturistů nebo fitnessáků amatérů, natož u profesionálů, kteří za to berou peníze. Tak jo, já tu mám pár takových bodů, aby jsme si to mohli projít. Ukáví, to se vystříhne, to v klidu. Úvod máme, to je dobrý. Jasně. Takže nejčastější a podle mě největší chybou těch jídelníčků a těch online prací, které jsme od vás obdrželi a které jsem Ondrovi poslal k nahlédnutí, bylo to, že jídelníčky byly buď to pod bazální metabolismus, anebo se tomu bazálnímu metabolismu velice jakoby blížili, což je opravdu problém a může to být i zdravotní problém. Hlavně u ženských to může způsobovat různé zdravotní komplikace, rozhážu vám to úplně hormonální soustavu, nemusíte mít menstruaci a podobně, jo. Jo, to je strašný problém, totiž tělo se adaptuje, že jo. Když máte nějakých živin málo, když máte energie málo, tak to tělo se bude snažit kompenzovat, takže třeba zvýší absorpci těch živin ve střevech, pokud to dovede u té živiny, se liší živinu od živiny. Pokud budete mít málo kalorií, tak ono se bude snažit jako šetřit. Třeba i za cenu spalování aktivní hmoty. A navíc obvykle, když vy třeba uděláte deficit nějaký kalorický, tak uberete z toho, co přijde tam držení hmoty a budete schazovat hmotu. To je to, co chceme. Dobře. A hmotu třeba to tělo se přizpůsobí a my třeba za nějakou dobu budeme muset ubrat ještě trošku víc, abychom dál schazovali. Jo, a takhle to třeba jde dál, dokud já ještě mám co rozumně ubírat a pak si třeba musí udělat nějaká, jak bys tomu řekl, prostě perioda, kdy já ten příjem zase zvýším, abych prostě se nedohnal úplně. Já osobně bych to dohnal formou rekompozice, abych si udržel co nejvíc aktivní hmoty nebo i v té dietě nabíral co nejvíc rozvoj metabolismus. Takže klidně i na úkor toho, že první měsíc, dva, na rozdíl toho metabolismu, prostě ten jídelníček bude výhnout, bude bez deficitu. A až teprve potom začal ubírat, až to tělo bude fungovat tak, jak fungovat má. Jo, pokud nejste zvyklí jíst, já nevím, nějak jako kontrolovaně, nemáte nad tím vůbec žádnou kontrolu, nevíte co a jak jíte, tak nemá smysl tam rvat hned deficit, protože ten metabolismus je ve velký množství. Je prostě velmi často zpomalený, někdy zaškrcený a stejně z toho tuku nic nepůjde. Většina té hmoty, která ubude, tak bude voda a právě aktivní hmota a úplně to nejmenší procento bude tělesný tuk, jo, což je nežádoucí samozřejmě. Jo, to tuplem. Jsem spasně říct, že ono pak totiž nejde jenom o ty makroživiny, jde o tu energii a jde prostě o ty minerály a vitamíny, které já tím do sebe nějak dostat, abych fungoval. A samozřejmě čím méně kalorií vlastně chci mít za ten den, tak tím větší problém tam narvat, aby to byl dostatek. Přesně, ano. Hlavně potom nebudete fungovat ani v práci, v běžném životě, i co týče nějakých aktivit nebo případně tréninku, bude to stát úplně za kulový, budete vyřízení. Jo, je to nesmysl. Stejně jsou hlavně špatně udržitelné tady ty diety a velice rychle nastupuje efekt, jo, takže je to zbytečný tady tohle dělat. Ty jsi tady zmínil třeba ženy specificky, s tu menstruací zrovna to je, oni potřebují víc železa na tohle, tuším to kolik, nějakých 16-18 mg, není to úplně málo. A to, což je skoro dvakrát víc než chlap. Mm-hmm. A přitom většina žen jí méně červeného masa a těch bohatých zdrojů než chlapy. Takže pak dost takový šený jídelníčky, kde máš prostě občas možná nějakou rybu, bílý maso a rýžový chlebíčky. A je to prostě pro ženu, aby zhubla, tak to je tragédie. To je šílený, no. Takže to je takový podle nás úplně nejčastější a největší problém těch jídelníčků, jo. A je to fakt opravdu zdravý, nebezpečný a pokud vám někdo napíše jídelníček, který by se měl držet nějakým způsobem dlouhodobě, třeba díl než týden nebo další časovou dobu. Chápu to třeba při soutěžní přípravě u sacharidových vln, kde se potom bazál prostě dostanete, ale na těch vlnách jsou lidi většinou na dopingu a nebo ten efekt je jenom krátkodobý, jo. Že prostě dají formu na určitý den, na určitých pár hodin a pak tu váhu velice rychle naberou zpátky. A není to ani pro tělo šetry, není to nikterak zdravý a nevím, proč by to běžný člověk měl dělat. Jo. Jsou i lepší, přirozenější cesty, zdravější cesty a bez jako zbytečného takového utrpení. Jo. Jde to jinak, můžete jíst zdravě, správně a navíc si to jídlo užívat. Jo. Nemusíte tam trpět kudecí na vodě, z rýží, z brokolicí a takový nesmysl. A hlavně, když budete jíst takhle jakoby málo, tak se vám zpomalí metabolismus a tělo si
tuplem, tu tukovou tkáň bude držet, protože bude bát, že prostě toho jídla bude dostat málo. Jo, takže lidi, kteří vám napíšou nebo jsou zaplatili za takový jídelníček někomu, tak ti lidi by měli vrátit licenci a neměli by to vůbec dělat. Jo, tohle je úplně to nejhorší, co může být. Jenže to je taková jistota, prostě, že jak mu napíšeš jako 40 kJ za den, tak on prostě bude hubnout, že jo? Tam o tom se prostě zmizí a ten člověk bude na nějakou krátkou dobu spokojený. To je věc druhá, no. Takže jako ono, pokud jde o nějaký dlouhodobou spokojenost, tak ono to prostě funguje. To je otázka, že není to zdravý, není na, to... Na okor čeho, že jo, ale tak... No samozřejmě, ale jasný, no. Ten prvotní efekt tam prostě je to, že to je úplně špatně, to... To už nikdo pak nereší, že jo. Jasně. Tak na tohle realitě prostě bacha. Většina trenérů, kteří to dělají dobře, nebo výživových poradců, kteří to dělají správně, tak vám i tohle uvedou, upozorní vás na to. Někteří vlastní strain body, který vás přímo jakoby změří, dají vám nějakou hodnotu toho bazálního metabolismu, který si můžete obrazit, lze to i spočítat z prediktivních rovnic, není to zase nic moc tak těžkýho, jo. Takže lehce poznáte, jestli vás nějaký trenér natáhl, anebo to udělal opravdu správně tu práci a ty peníze si za to sloužil. To bych doporučil rozhodně, to měření kompozice tělesný, ať už to je InBody nebo třeba kaliperace, co dělá sportovní doktoři a antropologové a další. Tak jako dneska je to velmi levný, jsou to jednotky stovek. A když člověk udělá jenom měsíče, tak ty údaje o tom progresu, jo, ta zpětná vazba, to má úžasnou hodnotu. Prostě vím, co jsem, jestli jsem přibral, schodil, jestli ten tuk, sval, kolik zadržuju vody. A hlavně by se neměl dívat jen na tu váhu, ale měl by se dívat do docela, jak ta forma nebo to tělo si mění, jak to graduje, jak se cítíte. Taky můžete lehce i měřit třeba obvody. Jo. Jsou určitý časy těla, kde ten tuk se drží méně a naopak, kde se drží více. Jo. Takže pokud budete přibírat, nevím, přes biceps to půjde nahoru a v pasu to půjde dolů, tak to děláte správně, ta rekompozice probíhá tak, jak by měla jít. Jo. Takže to je celkem taky levná varianta. A takový trochu ukazatel toho, že to nejspíš děláte správně. Pak samozřejmě výkony, že jo, pokud prostě... Samozřejmě, no. Udělal jsem před jídelníčkem 10 pull-upů a nejednou po 3 týdnech udělám 4, tak prostě někde je něco špatně. Samozřejmě no, ono větě, když zubneš, tak bych z těch chin-upů měl právě udělat víc, že jo. Jako jo, ale... jsi lehčí, tak bys měl lehčí přetáhnout, že jo. Jako ne na 5000 kilojoulech, že? No jasný, no, to už jsi úplně nefunkční a na ten trénink sotva dojdeš. Já sám to vím, já jsem několikrát superkompenzaci pod tím bazálem jsem byl, takže přesně vím, jak to tělo funguje, měl jsem dvoufázové tréninky a úplně jsem to tělo vyšťahoval, ale je to proces té superkompenzace. Měl jsem to asi 2 dny a když jsem ráno šel na ten trénink, tak jsem sotva vyšel schody do fitka. Jo, byl jsem úplně vyřízený, nefunkční a nebyl jsem schopen si objednat ani jízdenku prostě na student agenci do Prahy. Jo, takže. Jasný. Takhle nějak k tomu, tady těm režimům nízko kalorickým, zdraví, nebezpečným. Já jsem dělal taky, že jsem dělal ty fotky na Facebooku, Schindler Fitness mimochodem, já vložku. Tak taky jsem, že vlastně vyněl asi 3000 nebo 4000 kJ jenom z bílkovin na tuku a pak jsem ty 3 dny suchý ovesný vločky a jak tam tu fotku, jak jsem zvedal tu jednu ručku, 11 kg jenom, tak to jsem udělal za 2x, protože si tak řeč to jako, to už nešlo. Tam ta, i ta homeostáza toho těla jde docela jako do hajzlu znatelně, takže fakt to tělo nefunguje tak, jak byste si představovali. Jo? A abyste pak na dovolený kvůli tomu trpěli a vůbec si dovolenou neužili, to za to prostě nestojí. Jo? Takže to je k tomu prvního bodu. Druhý bod je napsaný, že někteří, nebo většina těch trenérů tam volí zbytečně moc suplementace. Jo, tam jsme viděli třeba kombinaci před tréninkem 20 gramů BCAAček, arginin plus nakopávač. 10 gramů argininu a ještě k tomu nakopávač, kde už je třeba arginin obsažený, nebo případně ještě lepší verzi AKG. Všichni mají, kdo to je teda, že? Všichni víme, okolo nejspíš jedná, no. A ještě tam nejspíš byl glutamin nebo něco, nebo jo, glutamin. Ještě glutamin. 20 gramů nebo nevím kolik, bylo to hodně. Šílený prostě, po tréninku 50 gramů proteinu a takový jako docela plně nesmysl, jo, nesmyslné dávky. Jako to je, zase to není nic, co bychom si mysleli subjektivně, to je objektivně dokázaný podložení tvrdýma datama, že prostě více než 20-25 gramů bílkovin v potréninkovém proteinu prostě nemá smysl. Takže v té 80-90 to bude kolik, 30 gramů prostě toho prášku, dejme tomu, 35 maximálně na siche a cokoliv víc prostě vyhazování peněz. Dá se říct, pokud teda nevážíte nějak markantně víc, kolem 100 kg a více, jo, mám třeba klienty na 100 kg, jsou to 2-metrový prostě řízci, tak těm tam nemůžu dát 10 gramů proteinu po tréninku, samozřejmě. To jsou zase krajní případy, že? To jsou jako krajní případy, to se většině lidí prostě netýká. Takový kobrů je pár. takže to tak k těm suplementům. Jinak
My jsme ty jídelníčky vyhodnocovali víceméně jenom opravdu základní věci, jako je bazální metabolismus, rozhodnění nějakých maker a úplně takový ty markantní nesmysly. Každý trenér a vživý poradce má svůj styl psaní těch jídelníčků a systému. Do toho nikomu nechci kecat do toho, jestli používá Lingens protokol, CKD nebo jede přerušovaný hladovění, to je každýho věc. Ale tady těchhle pár základních bodů, které se snažíme vypíchnout, by měl dodržovat každý a to je podle mě úplně základ. A pokud tohle ten trenér není schopen, nebo to ani neumí, tak by to neměl prostě dělat. Jo, takže samozřejmě se snažíme držet nějakou objektivitu, když se týče té suplementace, ale připadá mi úplně zbytečný to takhle přepalovat. Jo. Nebudu se vyjadřovat k tomu, jestli tam někdo píše BCAčka, píše glutamin, nepíše glutamin. Já osobně aktuálně si myslím, že zrovna tyto dva suplementy jsou celkem zbytečný, ale samozřejmě to nikomu teďka aktuálně nebudu spát, jenom se mi to množství dá zbytečně vysoký. Tedy jako prostě o to, že toho klienta to jako něco stojí, že jo? Nejsou to levné suplementy a poměrce na výkon je to natolik pro mě i pro moje klienty jakoby nezajímavé, že jim to tam nezařazuju. Samozřejmě nějaký benefity to mít může, jo, ale poměrce na výkon to opravdu není zajímavý. Takže proto moje stanovisko k těmhle suplementům je takové. Jako nic proti, ale prostě když je ten jídelníček otevře, jak by prostě nemělo polovinu zápisu tvořit supláče, no. Přesně tak. Co nejvíc byste měli přijmout z té stravy. Pokud nemáte nějaký zdravotní problém s trávením daných potravy, nebo já nevím, jo. Takže tak. Třetí bod tu mám pestrost. Většina těch jídelníčků jsou prostě kuře na vodě, s brokolicí na vodě, s rýží na vodě. A takových prostě věcí, co k tomu máš ty? Já bych řekl, že to jsou jako dva faktory zásadní. Za A je tam nějaký psychologický faktor, že prostě ten člověk se to nesmí zbláznit, že jo? Musí. Dobře, vy třeba budete mít problém jíst méně, než jste zvyklí, nebo víc, než jste zvyklí, a to je prostě nějaká ta cena, kterou za to člověk platí za ten zdravý životní styl, že jo? Nebudem si nalhávat, že to si nevyžaduje snahu od toho člověka, nějakou dedication, jak to říct česky, ty jo. Dedikci. Odhodlání. To je odhodlání, to je dobrý slovo. Nějakou snahu, ale zase nemělo by vás to jako nutit tomu spáchat sebevraždu, jo? Vlastně měli tam být jídla, co jsou chutný, co člověka nějak uspokojí duševně i chuťově. Takže pokud je sezóna, že jo, tak dobíte mít čerstvou zeleninu, ovoce, to je dostupný relativně levně všude kolem. Což ani nazbíráte, natrháte někde, pokud je možnost samozřejmě. Nemá smysl, aby tam pořád bylo dokola to samý. Když už pak vy to jídlo vlastně berete jako nějaký nutný zlo nebo prostě něco, co se nasoukáte, abyste doplnili ty živiny a už to vlastně neužíváte, jo. Mm-hmm. A pak se těšíte, až ta dieta skončí a budete se zase moc normálně najíst, jo. Přitom je tady cesta, kdy můžete si vlastně dopřát nebo ten jídelníček postavit tak, abyste na tom netrpěli a to jídlo vám chutnalo, jo. Ta možnost tu prostě je a nechápu, proč by někdo musel běžný člověk držet takový hardkorový diety nesmyslně, i zdravotně nejsou vůbec komplexní, pestrý. Co se týče mikroživin, taky to úplně odpovídá tomu, čemu by mělo. Jo. Tam je opravdu spousta možností, co do toho jídelníčku lze napočítat a občas si můžete docela uletit v rámci toho jídelníčku, pokud to máte kontrolovaně. Jsou na tom dokonce postaveny i výživový styly If It Fit My Macros, s těch iFIM, spousta lidí to jede a ti víceméně jí, co chtějí, pokud dosadí do maker. Tady je problém těch mikér. Já osobně bych zastával stanovisko takový 80% sníst, takový ty obecně známo zdravější zdroje, přirozenější zdroje, průmyslově neupravené třeba zdroje a těch 20% třeba kompenzovat kalorického příjmu, když se bavím třeba o sacharidech nebo o tucích, tak kompenzovat právě z těch prasaren, těch čít věcí, jo, jako jsou třeba ty zmrzliny, takhle. Tenhle postup bych samozřejmě jako úplně v pohodě kvitoval, jo, pokud to bude odpovídat tomu, čemu by to odpovídat mělo. Jo, takže takhle k tomu. Jo, k těm s tím mikrům, tady právě důležitá ta pestrost, protože vlastně, když vy ten jídelníček děláte, tam se nedá uhlídat, aby tam všech mikér bylo, kolik je potřeba. To, že něco ubereš, protože tam je třeba moc těch mikér nebo málo a upuští rozhodí všech dalších 10, jo, že přesně, tam jsou izolovaně. A nejlepší, navíc prostě některé mikroživiny, co jsme se tom bavili před pár hodinama, některé mikroživiny vlastně brání střebávání jiných, vzájemně se jsou kompetitivní. Třeba vápník a hořčík. Vápník a hořčík, to je notoricky známý příklad. Jiní se podporují, vitamin C a železo. Přesně tak. A to nemá jako nikdo šanci ohlídat, pokud tvrdí, že jo, tak vám nespíš lže, když jako nechci soudit, možná, že má nějaký
fakt super postup, nevím, jak by to dělal, jo, ale budiš. Nechci takový kategorický tvrzení, že jo, říkat absolutně. A nejlepší obrana fakt prostě to střídat, mít to co nejpestřejší, co nejrozmanitější a pak je nízká šance, že by vám tam něco nějak vážně chybělo. Já třeba dobře občas dám pozor na konkrétní věci, třeba na to železo u žen, že tam ta deficience je jako notorická, ale jinak se to jako fakt dá ohlídat, aby tam prostě všechny vitamíny, všechny Bčka, Cčka, jo. Tohle se dá do určitý míry kompenzovat právě těma suplementama, jo. Proto je to jakoby jeden z hlavních suplementů, který já většinou doporučuji i klientům a i já sám používám, jo. Protože když jste v nějakém režimu, se třeba v nějaké restrikci, tak ani nemáte šanci dané množství toho daného mikronutrientu přijmout, jo. Proto jsou vhodný multiáky nebo multiminerály, kde jsou tady tyto mikroživiny obsaženy třeba v chlátové vazbě pro tělo velice využitelné. Jo, na tohle taky dávajte bacha, když si vybíráte multivitamin, koukejte na to, aby to bylo v chlátových vazbách, které jsou pro tělo daleko prostě využitelnější, lepší. Nevyházujte tak peníze do záchodu. Rozumím, to je jako cesta, že ta suplementace vitaminem má. Jenom bych tady jako doplnil, že určitě by to jako měla být opora a ne ten hlavní, na co tak spolíhám. Tak jasně, nemůže to být základ, no. Nemůžete si myslet, že když dáte multivitamin, tak už pak nemusíte jíst, já nevím, zeleninu, ovoce a takové věci, jo. Samozřejmě tam je toho víc, to nejsou jenom vitaminy, minerály, to je i vláknina, to je další x jako věcí, jo, takže... A pak je to dávkování, že si vydáš nějaký multivitamin a třeba super, máš tam nějaký vitamin, plácnu B, jo, B3 a pak se býváš, kolik tam jezdí, že to je třeba 4% doporučení denní dávky, že v podstatě je design 2-3 množství, ale daj to tam, máš gramovou tabletu, seznam vitaminů, prostě dlouhý, jak... Něco myslíš, no? Telefonní seznam, že tak se nemůže prostě vejít, čistě z logiky věci. A to asi takhle, no. A naopak jsou některý, to jsou někdy takový ty rozpustní, že jo, co se prodávají do gerých a takhle. Jo, ty levný šumáky, no, tak o tom se ani nemusím bavit. No jasně, ale to je problém, že tam někdy bývají nadměrné dávky těch vitaminů, třeba to železa. Ale ono je to v také využitelnosti, že to tělo jako stejně si to nevezme a vyloučí většinu prostě močí a trávicím traktem ven, takže... Aspoň, že tak, že jo. No tak, když si vezmete třeba vitaminy rozpustné takhle ve vodě, tak když dáte, já nevím, třeba hodně vitaminu C, tak vyloučíte prostě močí a nic jako horšího se nestane, jo, takže... A sníží se absorpce, že jo, do budoucna. No to ano, zase v tom krátkodobém hledisku záleží. Zase budu na situaci, jo, takže tak. To je k té pestrosti teda. Jo, lze to mít pestrý, lze hubnout, lze se cítit dobře, posunovat se výkonem a jít nahoru. Jo, je to jenom prostě o tom, jak je to sepsaný. Jo, narazí na dobrého trenéra, výživového poradce. Dobře, čtvrtý bod. Jo, nesmyslně rozložené makra. Jo, to jsme tam se dívali. To bylo v souvislosti s celkem vysokou dávkou bílkovin. Tam měl frajer přes nějaký 230 gramů bílkovin, nebo tak nějak. Což si myslím, že pro kondičního cvičícího, pokud se bavíme fakt o nějakých sportovcích, silových, vrcholových, nebo na rovinu lidí, co si použijou, tam funguje úplně jinak, tak si myslím, že pro průměrného kondičně cvičícího člověka nějakých 240-230 gramů bílkovin je prostě nesmyslně hodně. Zatěžuje ten organismus a navíc to zase v tom kalorickém omezení jídelníčku většinou na hubnutí, že jo, ubírá místo pro jiný, třeba jiný zdroje živin, třeba tu zeleninu, ovoce a takhle. Jakoby bílkoviny zpracovat je hodně kaloricky náročný, nicméně jakoby nejsou prokazány nějaký úplně negativní účinky, když budete dávat třeba i 3 gramy na kilo den, tak nejsou žádný prokázané negativní účinky u zdravého člověka, samozřejmě, jo. Ale teď jde o to, jestli je to opravdu potřeba, jestli je to vhodný, jestli je to na místě, jo. Obecní doporučení, podle VHO, tam je to pro nás jakoby kondiční, vlomeno silový sportovce, kolem nějakých 1,6 až do těch 2 gramů, no. Jo, až prostě na pár výjimek, většinou je to kolem těch 2 gramů. A už to je spíš prostě sicher nahoru, že jo, než... No, je to spíš sicher nahoru. Když jste třeba v nějaké restrikci nebo máte fakt intenzivní trénink, tak těm ztrátám tam prostě může dojít, jo. Takže když chcete být v té pozitivní dusíkové bilanci a tímhle to prostě zajistíte. To, že ty zdroje bílkovin jako třeba masovejce prostě jsou drahý, takže ten klient vlastně zbytečně utrácí zase peníze, že jo? Přesně, no. A prostě jsou to nějaké kalorie, které už třeba nepotřebuje z těch zdrojů a pak tam už se nevede tolik zeleniny, ovoce a takhle. Tuku třeba, které jsou taky důležitý. Jasně, na... určitě. Kvalitní tuky. Trochu od hormonální soustavy a pro... Mimochodem taky, jako když se bavím o těch makrech, tak takový ty extrémní skupční jídelníčky, taky podle mě absolutně chybná cesta. Jaký?
extrémní skutečný, kdy máš jednotní gramotuku, no. Jo, s tím souhlasím, no. Určitě pro naturála je to nesmysl. Chápal bych to u člověka, který sype, protože on dodává testák externě a jakýkoliv prostě cholesterol navíc nebo tuk navíc takhle v té stravě, tak se prostě na to nevyužije a tam už to může dělat zdravotní problémy. U zdravého člověka, nějakého silového sportovce, naturála, vyšší příjem tuku právě, že může pomoci i pro toho syntéze, může pomoci hormonální soustavě, protože, jak všichni víme, tak cholesterol je prekurzorem právě testosteronu a i vitamínu D, myslím, že jo. Může, no, ta syntéza. Přesně tak. A další věc je, že ty tuky mají v těch jídlech za A snižují celkový GI toho jídla, celkový ten glykemický index. Mm-hmm. Takže máš nějaký, třeba že když je z toho tuku, tak prostě bude strávit díl. Mm-hmm. A tím pádem to i víc zasítí pocitově, takže tam je důležitý, že jo, v rámci možnosti omezit ten pocit hladu, toho jídelníčku redukčního. A tam ty tuky můžou plnit tu sytící funkci, ten pocit sytosti navozu, jo. Mm-hmm. A taky na tuky se váže spousta vitaminů, jo, což je taky jako důležitý říct. Jo, určitě. Takže tak nějak. Tam je pak důležitý zase si ty tuky rozvrhnout nějak logicky. Ono se říká zdraví, nezdraví tuky, ale je to takový jenom jakoby laický zjednodušení pro širokou veřejnost, jo. Nezdravý tuk může být, já nevím, třeba transmastná kyselina, jo, která může být, jako ve větším množství je to karcinogenní, jo. Ale jinak říct, já nevím, že mononasycené kyseliny jsou úplně jako zlo, to jako říct nejde, jo. I ty nasycený se vlastně tvrdí, že jsou jako zlo, nezdraví, a nemyslím, že by to byla úplně tak pravda. Já jsem ti to psal, že jo, že doporučení je 300 mg cholesterolu denně. Mm-hmm. A kolik 10% příjmu energie z nasycených masných kyselin. A já pojedu skrz kostku másla za 2 týdny a můj příjem cholesterolu kolem 2 gramů a přijde má tak krásný čísla v té krvi, že lepší než většina populace. A on teda právě si chodí takhle na docela často si vyzve u doktora nějaký takhle testy, takže hodně jako takhle testovaný a hodně to hrotí. Takže to je jeden z těch lidí, který k tomu má fakt co říct a má to něčím podložený. Tak ti přijde jako zvědavý, rozumíš? No jasně, no, ale když to srovnáš se širokou veřejností, tak to řešíš fakt docela dost, no. Jako jo, no, že, jako víš co, prostě já pojedu fakt, já jsem docela na ty tuky orientovaný, že jo, takže já prostě to másla, sádla, čedar, vejce, jim to hodně, 2 gramy cholesterolu na průměrnej den, že jo, 50% energie z tuků, z toho, říkám, fakt hodně nasycených, a pak přijdu doktorovi, nechám si udělat krev, triglyceridy úplně u dolní hranice, cholesterol 3,6 a kousek, z toho polovina HDL, LDL, 50-50, což jsou úžasné čísla. To je ideální, no, to je super. Jinak potom mluv trošku víc nahlas. Jo, ten vítr, tak ať jasně. Když tam je vítr, tak ať to je slyšet, a to pak třeba jenom jako upravím tu hladinu zvuku, jinak by to mělo v pohodě. Jo, takže co se týče těm tukům, zase druhý extrém je vysoký množství sacharidů, což taky samozřejmě není správně. Zde samozřejmě můžete volit komplexní sacharidů, kolik chcete, ale taky to nebude žádná parada, když tam bude nedostatek těch tuků. Jo, bude to mít zase negativní vliv na tu hormonální soustavu. Bude to mít i vliv na inzulinovou rezistenci, jo. Je to tak, říkám to správně. Takže ideální prostě najít takový kompromis. Já jsem zastráncem takový pestrý stravy, kde je všechno tak nějak vyvážený a nic nejde úplně do extrému, jo. Takovou prostě zlatou střední cestu. Že pak si nic může pokazit moc, že jo. Nikdy prostě. Přesně, no. Jde to jakoby na jistotu. No. Extrémní jídelníčky můžou být buď extrémní výsledky, nebo extrémní následky. Často obojí. Víc jsou spíš ty následky, no, ale to dej nikdy ruku v ruce, že jo. No. Takže to je tak těm rozložením těch makér, tam asi jako víc moc jako takhle není co říct, si myslím. Jo, měli jsme tady nějaký šílený jídelníčky, kde se dostávali v jídelníčku, já nevím, třeba na 35 gramů bílkovin denně, 40 gramů sacharidů denně a 28 gramů tuku denně, takový nesmysly, jo. Ale to bylo celkový energii, to nebylo. No, to koresponduje už hned s tím prvním, občas jsme mluvili s tím prvním bodem, a to je prostě, to je zlo, to je, musí to vymítit, ty vole, to se vůbec nemělo dít tohle. Já nechápu, že to někdo může vůbec nabízet. Takže to je nebezpečný, že jo, jako zdravotně. Nebezpečný, no, jasný, to je na žalobu, minimálně na vrácení peněz, a pokud něco takového obdržíte, tak máte normálně nárok reklamovat, dostat peníze nazpět. A vím, že takhle to běžně funguje. Jako půlka bazálu tím, že se do nemocnice. No jasný. Já mám z dlouhodobého hlediska. No. To je jako šílený. Zvlášť teďka v létě to jako skola budete hnat, že jo? To je hnat. Šílený. Opravdu šílený. Co to máš ještě? Pátý bod je
že ten jídelníček není vůbec na míru a že vám ten daný člověk nebo trenér posílá to stejný, jo? Což je teďka jako celkem rozšířený. Ono v okamžiku, kdy vám ten člověk tvrdí nebo inzeruje jídelníček na míru, očekává to opravdu jídelníček na míru a ne, že bude všem poslat to stejný, že když si to objedná pět kamarádů, tak všem dojde to stejný. Jo? Samozřejmě lze mít nějakou kostru, ale musí to inzerovat jako kostru nebo protokol nebo e-book nebo cokoliv, jo? Ale když napíšete jídelníček na míru, musíte k tomu prostě sednout a na míru to napočítat, jo? Vzít v potaz ty údaje od toho klienta, věk, váha, výška, zdravotní komplikace, alergie, výdej, povolání, styl tréninku, cíl, já nevím, prostě x tisíc věcí, jo, a pak teprve něco řešit, jo. To nejde udělat tak, že někomu pošlete random nějaký muster jídelníček, který složíte za dvě minuty a bude to posílat všem hromadně, jo, tisícům lidem. Jo, jsou to standardní prachy, jsou, ale tak pak se nedívte, kdo to takhle děláte, že máte tolik reklamací, jo, prostě to se jednou se to stejně provalí. A ty reklamace na sebe dlouho nechají čekat, jo, a je to vlastně vizitka vaší práce a jako takhle by se to rozhodně dělat nemělo. Jo? To, že někdo někomu něco doupravuje po telefonu, to si taky nemyslím, že je úplně jako ideální, co po tom telefonu zvládnete upravit, jo, během pěti minut. To musíte prostě sednout a napočítat to. Jo? To jako nejde dělat jinak. Chápu, když máte někoho v předsoutěžní přípravě, ten týpek sype, má už nějaké výsledky, tak už to jenom v té dietě ladíte podle toho, jak se hýbe forma. To chápu, to je v pohodě, to běžně funguje, ale u běžného klienta tohle si dovolit prostě nemůžete. Z dlouhodobého hlediska opravdu ne. Jo, takže největší průser je to, že to prostě není na míru vyhotovený a že ten člověk se na vás vysral. Jo, tohle je ten jako největší problém. No jako doufám, jo, že nevidím do toho tolik jako ty. A doufám, že ten člověk má jako alergii nebo intoleranci, že jako, že aspoň si to přečtou, nebo to No, už by byly pak hustý následky, no, to by bylo na žalobu a to už pak není prdel, jo, takže jestli tohle někdo takhle děláte, tak se nad tím zamyslete. Jo, protože třeba měl jsem klienta diabetika typu 1, že jo, tak jsem říkal jako, nemyslím, že to bude problém, ale prostě dejte mi dva týdny, já se o tom přečtu všechno, co jde. Mm-hmm. A fakt jsem prostě jako týden ležel v knihách o diabetu, že jo. Přesně, no. Že prostě jako nelejsnul bych si to. Nastudovat si tu problematiku a pak teprve na základě toho. No. A i třeba klidně říct prostě, já nevím, nezlobte se, tohle třeba nespadá k mému zaměření, ale mám tady kontakt třeba na kolegu, který se zaměřuje na tohle. Jo, tohle by běžně mělo fungovat, jo. Takový je, co si lajsně šla, co ne, že jo. No jasný. Už jsem třeba odmítal prostě výživu dětí, že prostě do toho fakt nevidím. Zatím teda. A toto studujeme na vysoké škole aktuálně, to jsme z toho vlastně měli zkoušku, že? No, já jsem z toho měl zkoušku teda. Byla to jedna otázka, jo. No, měl jsem to, nepřání. Já jsem výživu batola, nebo co jsem to měl, ne? Ale to jsme věděli základ, jako co každý si domyslí, jo, ale jasný. Jako sportovní výživu dětí, jo. Nebo tak když jsem srovnal s tím vzděláním, co má většina výživových poradců po nějaký certifikaci nebo trenérů, tak je to pořád úplně high-tech, že jo, na standard. Jako jo, no. Jinak, co se týče trenérů a trenerských kurzů, tak tam se výživě věnuje strašně málo, jo. Tam se věnuje jenom pár hodin a úplně základní věci, jo, který snad ví každý, kdo do toho fitka chodí párkrát týdně několik měsíců, jo. Takže jako ani někdy ta certifikace toho trenéra není záruku kvality, to stejný, pokud ten člověk má nějaký výsledky sportovní, jo, to, že ten člověk sype a prosype se k nějaký výhře, neznamená, že bude dobrý trenér. Zase na druhou stranu, když ten člověk v přípravě, tak má tu dietu docela takhle brutálně nastavenou a není schopen fungovat sám a dělat jakoby běžné aktivity, na to se starat o klienty, jo. Takže to opak odpovídá i ta kvalita těch služeb, které nabízí nejenom na internetu, ale třeba i v reálu. Mám spoustu klientů na osobní tréninky, kteří třeba trénovali z profíky, myslím opravdu i profíky kulturistiky, normálně určený federacemi. A ti vyloženě jenom nad nima stáli s krabičkou rýže a jenom řekli, tady to zvedni pětkrát, tohle zvedni 12krát, neřešili techniku, nepočítali pauzy, vůbec jako nekomunikovali, jo, a za tohle berou peníze, jo, takže na tohle potřeba se dívat a to, že má někdo sportovní výsledky, tak není zárukou kvality. Prostě to, že je člověk velký, neznamená, že ještě jako dobrý trenér. Přesně tak, to stejný, pokud má výsledky se svěřenci, neznamená, že se stará kvalitně o své klienty. To je právě problém tady těch jídelníčků, které nejsou napočítané na míru. Jeho člověk se může prokazovat reklamou, že má, nevím, x množství prostě závodníků, řekněme třeba, nevím,
plásu 10 závodníků, kteří fakt mají výsledky, vypadají dobře, o které se opravdu postaral, udělá jim full service a všechno super. Když pomineme, že ti závodníci jsou na dopingu a nějaký tady ty věci, politikaření a biznis a tohle, musíte si v potaz, že on se jim věnuje opravdu třeba na standardně a proto měli ty výsledky. Ale musíte se na to podívat jako běžný klient, který si objedná ten jeho jídelníček online, jo, a dostanete prostě muster jako každý druhý a dál nic, jo. Takže to je jedna služba pro jeho svěřence, který mu udělá tu reklamu, jo. A tady asi 95% lidí nebo 98% lidí, těch běžných klientů, kteří to prostě odsedou a dostanou nesmysl, jo, za svoje peníze. Takhle je potřeba se na to dívat, jo. Druhá věc je to, teď to jsem zafacil. Doufám, že to teda dávalo smysl. Jo, dávalo. Já se tím napiju a můžeš povídat. Jo, druhá věc je, když se vlastně, co bych stal pozor, takový, nemělo by se stát, ale stát to, když se snaží ty trenéři a výživáři, oni se snaží prodávat sny více než realitu, že třeba slíbej zhubnout, já nevím, 8 kilo za jeden měsíc. Neříkám, že to nejde, ale už je zase dost extrém, bude mít svý následky, bude se trápit. To je vždycky prostě, přirovnal bych to ke kouzelným pilulkám a kouzelným suplementům, které inzerují na reklamy na Google, třeba když, já nevím, stahujete něco na uložtu nebo koukáte na porno, tak takový, extrém, že jo? Tak takový reklamy vám to ukazuje, že tady Miloš 6 let zabral 20 kg čistý svalový hmoty, zubil 40 kg tuku a spírá 200 na hlavu, že jo? No. Jo, takže zase je potřeba být realističtí a nenaletět na takový prostě nesmyslný reklamy a ano, prostě kolikrát musím taky u některých lidí prostě krotit jejich nereální představy, že jo? Oni samozřejmě vidím na ní, že jsou smutný. Mm-hmm. A třeba přemýšlím, v tu chvíli budou mít spokojený a hold, jako pokud mi chce lhát, co nemůžu dělat, že jo? Mě třeba občas pošle nějaký nový klient takhle třeba při vstupní konzultaci na Skype fotku, já nevím, třeba Lazara Angelova, že by takhle chtěl vypadat za dva měsíce, jo? Člověk, který nikdy necvičil, prostě vůbec jako nemá potuchu co a jak. A když mu řeknu, že ten člověk jako sype tohle a že už to dělá několik let a živí ho to a tu formu má taky třeba jenom párkrát do roka, tak je z toho zklamaný samozřejmě, jo. To, co vidíte v těch časopisech, v reklamách a takhle, nebo i moje fotky, co vidíte třeba z focení, tak takhle nevypadám celoročně samozřejmě, jo, to nejde. Jasně, no. Pokud na to samozřejmě nemáte genetiku, nejste vrcholový sportovec a pořád nemakáte na maximum, jo. V tom případě by to šlo, jo, třeba na tom dopingu nebo takhle, kde máte obrovské výdej a to tělo šlape jinak, jo. To by samozřejmě šlo, ale pokud u toho sportu pracujete, studujete nebo něco, prostě máte něco ještě navíc, nemáte třeba třífázový tréninky, neživí vás to, tak si myslím, že to je prostě nereálný a je to nesmysl. Samozřejmě pár výjimek, prostě někteří třeba mezomorfové na to mají takový předpoklady, že mají dobrý tvary, docela relativně dobrou kvalitu, jo, to samozřejmě lze, neříkám, že nikdo takový neexistuje. Znám pár takových, ale jich fakt jenom pár, když to srovnám s většinou třeba klientů nebo vůbec lidí, které vydám posilovně. Jako ve zkratce, že jo? Kdyby to šlo snadno, tak to tak proč tak nejpá každý. Přesně, kdyby to šlo snadno, tak si každý koupí tady kouzelnou pilulku a všichni jsou vysekaní a nepotřebují trenéry cvičit, nepotřebují žádný diety. Máte na ty peníze nárok, co mám zkušenost, tak ty peníze vrací, stačí si jenom říct. A i když je to třeba rok nazpět, tak jsou ty peníze opravdu říct. Tak je asi vidět, že asi to sami si nějak uvědomujou, že už je vrací jako snad. Hlavně mají strach z toho, že by se to nějak pak dál řešilo jakoby právně nebo s nějakou takhle institucí, která by mohla napařit nemalou pokutu a nemalý, jak bych to nazval ještě pokutu jiným slovem, penále. To jsem chtěl říct. Takže to je ten pátý bod, který se rovná s tím 5,5 tým a 6. bod jsou chybějící gramáže, což se tak nějak trošku váže. Jo, pokud dostanete jídelníček na míru a není tam uvedena gramáž třeba u jogurtu, nebo není tam vůbec druh toho jogurtu, nebo cokoliv, nebo tam chybí, já nevím. Ale docela jako legendárně 1,5 cm chleba, jo. To pokud se pohybujete v tady tomhle fitness a kulturistickém světě, tak určitě znáte 1,5 cm chleba. Říznu ze spoda 1,5 cm, jak takhle na dílku, že jo? Ono 1,5 cm je rozdíl, jestli je to takhle vysoký chleba, nebo jestli je to takhle vysoký chleba. Jo, takže budete si o tom obrázek sami, jak ta služba je moc na míru. Když pomineme fakt, že každý dostane to stejný a má stejnou zkušenost. Jinak rád bych zmínil, že tady těchhle byla vlastně většina, co mi napsali
ohledně těch jídelníčků. Já jsem vlastně napsal na Facebook, jestli máte nějakou negativní zkušenost s nějakým výživovým poradcem, trenérem nebo takhle po internetu nebo jinak. Pošlete mi k nahlédnutí třeba tu práci, kterou jste obdrželi, se kterou nejste spokojeni, o které si myslíte, že není úplně jako košer, a nějakou svoji zkušenost. A právě nejvíc lidí, řekl bych, že 80% lidí, kteří mi takhle napsali, tak byli právě ti, kteří dostali ten stejný muster s tím 1,5 cm chleba a s tou stejnou zkušeností do upravování po telefonu stylem, že tam potom dotyčný vysvětloval, jaký je profesionál, a nebo jim ráno nadiktoval nový jídelníček, co ho napadlo z mé hlavy. Takže tohle byla nejčastější zkušenost. Můžu klidně dovírat nějaký screenshoty s tím, že tam třeba rozmažu fotky, rozmažu jména, ať to sami vidíte, jo, došlo mi toho docela velké množství. Jo, opravdu stejná kostra jídelníčku, která byla avizovaná, že bude na míru, je to ve všech propagačních materiálech tohoto člověka, že to je služba na míru, což prostě není, takhle se to nedělá, takhle se to dělá, fakt by se takhle dělat nemělo, pokud to takhle ten člověk dělá dlouhodobě, tak by měl všem ty peníze vrátit, všem se veřejně omluvit, měl by to přestat dělat a je to prostě úplně špatně. Pokud už zvolím tu formu taxativního jídelníčku, kde mám vypsaný, co přesně jíst, že a kolik, což mohlo být jediná forma, jak to můžu dělat, že jo? Přesně, je cest více, jde o to, že to je klamavá reklama, jo, to je tady největší problém a proto by tam byl problém s tou Choy a s jinými. Já třeba preferuji jako u lidí formu konzultací, ale to je fakt na každém, jo. Ale pokud už takovou formu zvolím, tak prostě tam musí být jednoznačnost, jo. Musím tam prostě napsat, kolik toho bude, musí to být tam ta gramáž, může to být prostě třeba jako knekrbroty, že jo, mají prostě standardizovaný, prostě napíšu jeden, dva, to je jednoduchý. A třeba, když napíšu ovocný jogurt, tak nemůžu napsat ovocný jogurt. Buď jakou značku, nebo prostě, jestli to bude, sám si doma zamíchám ovoce, jo. Množství tuku a jo. Gramáž toho, přesně, ano. Napíšu mlíko, jak prostě, jaký, otučený, polotučný, plnotučný, kozí, jo. Přesně. Jo, tady v tomhle případě prostě ten člověk nic nepočítal, úplně se na to vysral. Buď ten trenér to dělat neumí, anebo se na to vysere, jiná možnost není, jak to dělat špatně. Jo, takže tohle jsou úplně podle mě nejčastější chyby, které by se dít opravdu neměly. A takovou, jako nedělali jsme žádnou hloubkovou analýzu, že bychom někomu, já nevím, zhejtovali, že tam má něco s lepkem nebo něco s laktózou a takové věci, které už jsou hodně diskutabilní. Jo. Opravdu takové věci jsme se snažili nebrat v potaz a nějak... Jako to je sporný strašně. Je to sporný a záleží na úhlu pohledu každého a hlavně tyhle věci, které jsme zmínili, tak jsou jakoby jednoznačný a jsou to jednoznačně průsery, jo, takže... Jako to, co se objektivně víceméně jako nedá moc disputovat, že jo? Přesně. Jinak mám tu nějaký týdelníček v telefonu stažený, jenom na to rychlostním rokem se nás třeba k tomu napadne, já jsem si to vyfotil, než jsme šli. Tohle je... Což tu mám teda normálně v nějakým WordPadu. Teď přesně nevím, od koho to je, co týče těch jmen, já v tomhle videu jmenovat nebudu. Ale pokud budete mít zájem, tak bychom rozebrali přímo jídelníčky každého, nebo ty nejvíc frekventované jídelníčky a práce právě trenérů a společností, které to takhle dělají ne úplně správně. Jo? Tam už bych samozřejmě řekl, o koho jde, a důkladně bychom to rozebrali. Takže tady je třeba jídla do diety, tréninkový den, snídaně, 5 vajec a srát na chleba. Svačina 100 gramů masa plus zelenina plus bebe. Jakého masa? Kolik bebe? Proč vůbec bebe teda, jo? A proč psal ke snídaní se dá na chleba? Tak to tam prostě nenapíšu ten chleba. Ale je to přijde jako hrubě neprofesionální. Přesně, no. Obě 200 gramů masa, opět nevíš jaký maso, 200 gramů brambor, plus zelenina. Jaká zelenina, jako budíš, no ale... Ale co týče ty zeleniny, já osobně tam nechávám klientům, pokud to není nějaká hardcore dieta, tak jinam nechám nějaký rozmezí, napíšu jenom gramáž a počítám jako s nějakým příkladem, který já třeba uvedu. Ale nechávám jim tam určitou volnost, protože jsou určitě sezónní věci, něco třeba vypěstuju na zahrádce nebo chuťově, aby to vyhovovalo. Takže tam ty zeleniny nechávám prostor. Jo, a tam pak ještě udělám poznámku, aby to nebyla pořád ta sama zelenina, že jo? Přesně, no, ať je tam ta pestrost. Je to podle mě lepší, než taxativně jenom 100 gramů mrkve, 100 gramů rajčat. Jo. Zvlášť teď, že jo, to prostě lidem říkám, podívejte si trhy, jo, podívejte se, co se někde natrhat a prostě máte nejlepší. Nebo něco třeba zrovna v akci, tak si to člověk koupí, že jo, tak to použije. Takhle třeba funguju já, proto mě ten jídelníček za stolik nestojí. Je tam relativně volnost. Svačí na tuňáku zelenina, nevíš jaký tuňák, nevíš kolik tuňáku. Jako celý jeden tuňák, jako ten tuňák může vážit 200 kg. Před tréninkem suplementy, nepíš jaké suplementy.
Já nevím, jestli to bylo někde v příloze, teďka se mluvám, ale mám tady jenom ten jídelníček a žádnou přílohu k tomu jsem nedostal, takže těžko říct, jaký suplementy, nebo jestli se nějak zvláště domluvili, nevím. Po tréninku protein plus jablko, nevíš kolik proteinů, nevíš jaký jablko, kolik jablka, nevíš nic. Tak jablko můžu předpokládat, že jako jedno, že jo? Ale 100, 150 gramů, jo, dobře, dělá to nějaký úplně minimální rozdíl, dobře. Jablko beru zpět, ale podle tam protein bez gramáže. Ani nevíš, jaký protein, že jo? Opět říkám, že žádnou přílohu jsem k tomu nedostal, jo, pokud tam k tomu nějaká měla být. A večeře opět 150 gramů masa a 200 gramů brambor a před spaním je protein, opět bez gramáže. Netréninkový den, 5 vajec a opět musíte srát na chleba. Já nevím, jestli to nějaký postup v té dietě, že prostě si dřepnete a vysadete se na chleba, nebo já nevím. Asi to vlastně někoho funguje, nebo já nevím. Svačina, 3 kusy ovoce, v závorce, jablko není citrus. Jako nechápu tu relevanci, jo, jako proč nám snad, že jablko není citrus. To bych nevěděl, kámo. Co se tím snaží jako sdělit a kromě toho jako faktu, který je poměrně, jak bych řekl, očividný. Kdyby tam napsal třeba, já nevím, 3 kusy citrusu a do závorky jablko není citrus, už by to trošku aspoň dávalo smysl, ale 3 kusy ovoce, do závorky jablko není citrus. A pořád by byla štveč, jako podceňuji inteligenci, jo. Co to kurva. Dobře, jdeme dál, 200 gramů masa, 100 gramů rýže. V závorce, nežeru rýži. Hej, já z toho mám pocit takové, že ten jídelníček někdo jako napsal, jenom aby se z někoho udělal prdel. Já tak jako, taky jsem měl takový pocit, jo. Hlavně jak vidím tu rýži a v závorce nežeru rýži, tak z toho mám fakt pocit, že si někdo z toho musel udělat vložně prdel z toho klienta. A jako teď někdo poslal, že mu za to někdo platil, ne? No ano. Tak jako pak to je nemluvitelný, ale něco takového. To je šílený. Svačina, nějaký maso nebo restaurace plus 150 gramů těstovin. Docela jako 150 gramů těstovin v hra vstavu, to je docela brutalita. To je jedna věc a jako těstoviny je hodně široký pojem, že jo? No jasný. Ale a jako večeře, fakt hodně. Večeři opět 100 gramů masa plus 100 gramů rýže, před spaní zeleninový salát plus sýr, nevíš jaký sýr, nevíš gramáž sýru. Jo a takových jídelníčků mě přišlo jako velké množství. Ještě si projdeme legendární trénink od centimetru chleba. Samozřejmě nebudu uvádět, u koho se jedná, protože to všichni víme stejně, takže všichni jsme to četli, že? Po snídení multivitamin, B-komplex a vitamin C. On ten jídelníček je celkem profláklý, je ve všech skupinách, na Facebooku, ve všech forech, i vlastně jeho vlastní fanoušci si z něho dělají kvůli tomu prdel, jo, takže... To mém v podstatě už je. Je to mém. Takže snídaně 5,2 vajec, krajíc chleba 1 cm nebo protein a jablko, banán. Svačina konzerva tuňáka, zase nevíš jakou gramáž, jaká konzerva, olej ve vlastní šťávě, nevíš prostě, nebo 100 gramů masa, zelenina, bebe sušenky, no tak já bych řekl, že to bude asi od stejného autora, když jsou tam bebe sušenky, takže ten předchozí jídelníček možná bude jeden z mustrů od tady toho člověka, nicméně tam nebylo logo a nebyl tam podepsaný ten člověk, tady je to logo. Dál tu máme, tohle trošku nechápu, za první snídaně, to jsem řekl, za druhý svačina, a teď je tady rovnou za pátý a nic, 200 gramů masa, 200 gramů brambor a zelenina, nějak tam chybí trojka, čtverka a už se ani neobtěžuje s tím, aby tam psal oběd, svačina, večeře, nebo ne, večeři píše, ale v 7. bodě. Tak, jdeme dál teda. 6. mozzarella, 100 gramů, většinou ta mozzarella je ve 125 gramech, už vidím, jak jde odkravuje těch 25 gramů, což je docela nesmysl. Nebo Aidam. A to napsal, jakože ne Aidam, ale normálně tak, jak to čtu, Aidam. Normálně takhle to tam napsal. Jako z jo, nebo? Normálně Aidam. Jo. 100 gramů. Pečivo. Nepíše jaké, nepíše gramáž. Asi jako pečivo, to je cokoliv od páskovýho chleba po makový šáteček, že jo? Kolik chcete, asi... Jo, asi jako do diety ideálně. Trénink. Před tréninkem na 100 gramů těch BCAAček, ono jsme se bavili. 10 gramů argininu, 10 gramů glutaminu, nakopávač. Se týče toho glutaminu, taky to není úplně ideální před tím tréninkem, když to chcete suplementovat, tak bych to před tréninkem rozhodně nedával. Jo, tam je potom problém, docela je tam velké množství močoviny. Jo? Víš, co myslím, ne? Vím, no. Ale je zase otázka, nespojili to zvýšené množství jako s nějakým důsledkem negativním, jo? Že tam prostě je ten zvýšený marker v té krvi, ale že to vlastně nemusíš nic znamenat. Mm-hmm. Takže mám jako otázka, jestli to jako k něčemu vede. Dobře. A dojete nakopávač. Nevíte jaký, nevíte jakou gramáž.
Za čtvrtý, no to má nějak úplně přeházený nesmyslně. Já nevím, jako si kopíroval cíla nějak a nepořešil si ve Wordu prostě. A máš takovou fakt takovýho poslání? No, ne? Takhle, to je to moje práce hotová. To je screenshot dokonce. To jsem vyfotil, než jsem šel. Jo. To jsem vyfotil. Jinak mám to ve Wordu v originální verzi. Ani ten člověk tam nemá vyřešený nějaký, já nevím, vodoznák nebo něco proti skopírování a vůbec jako má to na háku, všem poslal to stejný. Jo. A když jsem dělal jako reakci na tuhle službu Kostry, tak jsem tam aspoň řešil vodoznák, aby se to jako nešířilo a tím pádem ta služba nestratila smysl. A hlavně za stejnou cenu to bylo o dost smysluplnější a bylo tam daleko víc informací, jo. Byl to takový polo e-book a vlastně Kostra jídelníčku, ze které mohl vyjít vlastně každý. Jo, tohle je avizovaný jídelníček na míru, který dostali všichni tady tohle. Trénink. Po tréninku 50 gramů proteinu, 80% jablko a banán. Večeře 300 gramů ryby, ty vole, to je slušný. Nevíš, jaké ryby samozřejmě. 200 gramů těstovin, to je taky docela slušný. To je jak skoro půlka jako toho balení špaget standardního, že? Balíček má půl kila, že jo? To dáš do půlky talíře, bude ti to koukat hromada doma. No, když to uvaříš, tak to bude mít určitě půl kila. To většinou tak zdvojnásobí hmotnost. A na spaní protein 30 gramů. To je tréninkový den, já myslím, že nemá moc smysl pokračovat. Tady je akorát něco vypsaného, něco červeným navíc, tak si to přečtem. 220 gramů bílkovin, včetně proteinu bez doplňků, 280 gramů sacharidů, den volna se snižuje bílkovina, zvyšují sacharidy, vypít minimálně 3 litry tekutin. Jednou za 14 dní dá větší, to zove prasečák, v ten den, co chce, jest co chceš a kolik chceš, když neřešíme jako čárky ve větách, tak jo. Zrychlý metabolismus. Takhle jsem to myslel. A to je jedno. To už, tím je docela známý těma gramatickýma chybama, takže to už tak k němu patří, to už je jeho taková pouza. Mezi jídly dodržuji rozestup 2,5 až 3 hodin. Proč do prdele, žijeme v pravěku, tohle už je přežitá věc, tohle je jeden z největších mýtů vůbec fitness a kulturistiky. No tak jako chápeš. To je nesmysl, je úplně jedno, jako máte frekvenci, po jak dlouhý době jíte, je to úplně jedno, tělo si zvykne na jakoukoliv frekvenci, hlavně sníst to, co máte sníst, jo? Proč jíst každý 2 hodiny, 3 hodiny, k čemu, blbost? Že chápeš, tu bys prostě nezačal pálit svaly, nezmíš. Po 2 hodiny je příliš málo a ničí se trávení. Cože? Tam mi se nedívej. Na 3 hodiny již může docházet ke katabolickým stavům. Jako při tomhle jídelníčku, který může být pro mnoha jedinců třeba hodně nízko pod jejich kalorické požadavky, tak samozřejmě může dojít ke katabolismu. Jo, ale to může dojít i když budete jíst každý 2 nebo 3 hodiny. Protože ten jídelníček je tak na hovno, že bude jedno po kolika hodinách jíte. Pokud budete jíst tak, jak se jíst máte, jídelníček bude dobře složený, tak klidně můžete jíst 3 jídla denně. 6-hodinový pauzy, můžete jíst klidně přerušovaný hladovění, mít tam i třeba, nevím, fasting 18 hodin a víc a žádný katabolismus tam prostě nebude, žádný negativní, který byste chtěli. Jo. Třeba budete i nabírat na to, znám prostě spoustu lidí, kteří na přerušovaný hladovění nabírají. Proč by to nešlo? Jaký katabolismus? Kravina, blbost. Tak říkám, aby lidi trochu měli rozumět, že prostě jsme produktem stovek milionů let evoluce. Aby prostě pak tělo bylo tak jako nepřizpůsobivý, že by prostě dorazili 4 hodiny bez jídla. Máme, že jo, glykogen v těle, játra si dělají za sebe aminokyselin skoro na celý den, jo. Je to hloupost prostě. Než by tam úplně záleželo jako co kdy jim, ale prostě je tohle přehnaný, že jo. Naopak před tréninkem je nutné minimálně 2 hodiny hladovět. Tak samozřejmě půjdete na trénink tak, abyste se tam nepozvraceli a to kuře tam neběhalo vedle vás, samozřejmě, to je logický. A použít pouze... Je nutné teda minimálně 2 hodiny hladovět a použít pouze těsně před tréninkem výše předepsané suplementy. Takže to nutné? Já myslím, že ne. Myslím, že je blbost. Já vlastně před tréninkem neberu žádné suplementy, kromě toho nakupavače, který má vlastně zvýšit můj výkon při tom tréninku a tu výbušnost a to je celý, co tam vlastně mám. Čeče, já poslední dobu jedu dušenou černou řepu. Proti gustu. Tak hele, to je nitro přírodní. No jasný, ale
pořád, nechápu. On jenom v tom přetréninkovým, v tom staku, přijme, to máš 20 gramů BCA, 10 gramů argininu, to máš 40 gramů bílkovin, 40 gramů, řekněme mezi 40 a 50 gramy bílkovin 100% před tím tréninkem. Což jako taky není úplně jako ideální u naturála už vůbec. To jsou ty sypačský maníry právě, že jo. Proč, do prdele? Na co? Jo, takže tohle jeden z těch jídelníčků. Je to šílený. Jo, i ta tréninková verze není žádný zázrak. Tady je pak zase jeden jídelníček, to byl docela slušný pokus o cyklicko-ketogenní dietu, nebylo to úplně špatný, akorát prostě Fráda by to napsal fakt hodně blízko bazálnímu metabolismu. Si myslím, že možná i po, jakože chlap může mít kolik 9000 kJ, no, a tam měl 6-7. Tady měl frajer nějakých 63 kg a mu napsal kardické rozmezí mezi 1450 a 1770 kaloriemi na den a cíl byl vysekat na léto. Tak když si myslím, že chlap může mít bazálku klidně přes 2000 kilokalorií, tak... A vem si, že on měl vlastně po celý týden, kromě těch sacharidových dnů, tam měl vlastně 4 dny na té nejnižší hladině a jenom ve středu to měl na těch 1770. Což je opravdu hodně nízko pro frajera 68 kg. To je prostě... Bílkoviny tu použil 2,5. Šílený. Víš co, jako celá pointa cyklická. Ale počkej, ještě koukám na jednu věc. On tu sice použil teda jako nízkosacharidy, což nemusí být úplně jakoby špatně. Já to kvituji, tady ty cyklicko-ketogenní diety úplně v pohodě. Nicméně to musíte kompenzovat z tuku, ten kalorický příjem. A on tu použil teda poměr 0,53 na sacharidy a 0,59 na tuky. To nejde. Buď můžete jednoho ubrat, ale musíte přidat někde jinde, ale nemůžete ubrat všude. Jakoby můžete ubrat všude, ale ne tímhle způsobem, aby tam nebylo vůbec nic, jo. To nejde. To je sebevražda, to nejde dělat. Vlastně. Protože to je energie, že jo. Celá pointa cyklického keta je v tom, že to je vlastně vysekávací režim, který jako vykazuje velmi nízký svalový ztráty. Což ale o těch kalorických dávkách absolutně neplatí. Přesně. Hlavně jsem se do té ketozy a mít tam třeba nějaký mírný kalorický deficit. A přišlo mi tam takový ještě jako, že ten člověk z hlediska psychiky toho člověka jako docela trápí, že mu třeba ani ten první sacharidový den nedovolí žádný cukr, jako třeba ovoce, nějaký sladkosti a takhle, což ten první den není takový problém, jo. Na gramáž to vycházelo teda 180 gramů bílkovin a 36 gramů sacharidů a 40 gramů tuku. No, to je prostě... Šílený, ty vole, šílený. A když to sečetl, tak mu to dalo těch 770, jo, takže to byl ten nejvíc kalorický den, který měl. Jo, takže takhle fakt ne, no, tady při tréninku 15 gramů BCAček a takový perly, jo, takže 4 gramů hořčíku. To je jako docela zajímavý. 4 gramů hořčíku, to je jako docela palba. Přinejmenším je to zajímavý, tady ty jídelníčky. Pak tu mám jeden jídelníček od jedné instagramové celebrity, ženské. Ty ženské, tam je většinou pulser, že to dělá každá, která dvakrát zašla do fitka a umí se pěkně vyfotit a na špulý prdel. Na výživový poradenství nepotřebujete certifikaci a jakoby formální vzdělání, stačí zajít na živnostenský úřad, vyřídit si papíry a už jste výživový poradce. To je stejný jako s finančními poradci, je to prostě pulser, dělá to každý, kdo má, jak bych se pojmenoval. Kdo má, nevím, jak je napsal jeden klient, že, nebo ne klient, nějaký frame napsal, že to dělá každý, kdo má díru v prdeli, nebo tak nějak mi to napsal. Jo, což je pravda. Tady teda klient se nejspíš 23 let, 164 cm, 59 kg, která chtěla redukovat podkožní tuk, spočítala teda predato trenérka nebo výživová poradkyně, nevím, jestli má vůbec trenérskou licenci, řekl bych, že určitě ne. Spočítala bazální metabolismus na 1415 a vědomá si toho, že ta klientka má bazální metabolismus 1415, i příjem napsala na 1227, což je podbazální metabolismus. Tady ten člověk se na to třeba nevysral, ten jedinčí opravdu spočítal, nicméně to spočítat neuměl. Pokud tohle někdo udělá, tak tomu nerozumí. Tohle je příklad toho, kdo tomu nerozumí. Dřív jsme měli příklad tomu, kdo se na to vysral, a tady vidíte příklad toho, že to někdo fakt neumí a nerozumí tomu tématu. Jo, takže příjem podle plánu 1227. Ovoce pouze v první polovině dne. Snídejte maximálně do 1 hodiny po probuzení.
To jsou všechno takový úplně mýty, tyjo, to je šílený. A tady pak ještě něco čtu. Celkový příjem 1136 kilokalorií. Nevím, kde došla k tomuhle číslu, když má příjem podle plánu tady 12 a najednou ještě níž. Nevím. Tady tyto praktiky jsou přinejmenším podivný a zrovna tady tahle slečna prodává různé protokoly, e-booky a tady tyhle věci, tady tyhle služby nabízí na Instagramu a má tam kolem 60 tisíc lidí, jo. Takže jo, a to je taková jenom ukázka, takových samozřejmě více, jsou jich stovky, možná i tisíce po celém světě, kteří se tady tímhle živí a takhle, dá se říct, že potenciálně zdravotně ubližují svým klientům, jo. To jsou lidi naprosto bez dělání, anebo lidi, kteří na to prostě úplně serou. Takže jsme měli jako jednu věc, to třeba u těch lidí to posílá prostě 100 lidem 100 stejných jídelníčků, že jo. Že třeba dobí se podívat, jako kolik to stojí, ono to třeba jako není moc vidět, ale ono to udělat nějaký jídelníček, nebo třeba i ty konzultace, co děláme, a lidi si myslí, že se to zjednodušuju, ani omylem, jo. Mm-hmm. My lidi něco pošlu a z těho lidí u toho sedím a čujem na to, co tam jako je jak. Mm-hmm. Prostě je to práce udělat jídelníček, mm-hmm. Docela dost práce. A pokud vám někdo za měsíční jídelníček chce, jako si řekne za o 300 třeba jenom, tak prostě to se dá rozpočítat na 60 Kč za hodinu práce klidně. A za takový peníze nikdo dělat nebude, takže tuplem to nedělá jenom pro vás. Tomu pak odpovídá i vlastně jeho znalosti v té oblasti ve srovnání s jakýmkoliv zaměstnancem Mekáče, které dělá za ty stejné peníze. Jo, takže když přijdete do Mekáče a objednáte si jídelníček na míru, tak dostanete možná i lepší práci než od takového člověka. Jo. Vítejte u McTrenéra. U McTrenéra. Jeden týpek se nějak jmenuje takhle nějak McCreese nebo něco takového. Jo, takže já jsem chtěl ještě k tomu něco říct, ale už nevím co. Byl jsem dělat skopovačky na zemi, ty vole. Zajímavý. Jsem tady proflákl asi to místo už. Aspoň nejdělá blbě teda. Něco, no tak ty skopovačky taky diskutabilní taky trochu, že jo. Většina si tam akorát zkrátí při mimřiční sval a nebo si zničí zára, tady to bedrama. Taky takový diskutabilní cvik. Tak stopovačky a sedlehy jsou nepřecenější cviky na břicho, že? Vím, o čem jsem chtěl mluvit. Chtěl jsem mluvit o tom vlastně, jak ta služba vypadá, jak by se to mělo dělat. Jo, nebo jak, já to popíšu, jak to dělám já. Samozřejmě způsobuje více, jsou tam pak různý ty styly, jak už jsem, každý má ten svůj styl, ale ten základ měl být podat stejný, jo. Takže u mě to funguje tak, že mi napíše klient, domluvíme si nějakou vstupní konzultaci, buď to osobně, nebo na Skypeu. Zavoláme si, pokecáme, probereme o situaci, já si o ně vezmu důkladně informace, pohodně podrobně, všechno, co potřebuju. Věk, váha, výška, zdravotní komplikace, alergie, suplementy probereme, jestli jsou tam vůbec nějaký potřeba, nebo co by bylo vhodné zařadit, jestli je to finančně do jeho budžetu OK, jestli mu chutná tohle jídlo, jestli mu tohle nechutná, řeknu mu nějaký suroviny, potraviny, jestli to pro něho OK. On mi odsouhlasí, co v tom jídelníčku teda bude. Spoustu prostě dalších věcí, ta vstupní konzultace trvá třeba obvykle půl hodiny, občas, když jako někdo ukecaný, tak klidně hodinu a půl, měl jsem takových už taky pár, jo, takže to máte hodinu a půl času na vstupní konzultaci, která je k tomu zdarma, k tomu systému v té ceně, potom k tomu musíte sednout, napočítat to, jo, takže napočítáte mu bazál, teďka tam musíte zohlednit jeho výdej, jeho povolání, nějaký kalorický nadbytek, nebo no, málo kdo chce maiten, zatím to asi nikdo ani nechtěl, zatím chtěli buď nabírat nebo hubnout, maiten zatím nikdo nechtěl. Teď tam zohledníte buď nějaký kalorický nadbytek, kalorický deficit nebo něco takového. Pak teprve začnete řešit makra, pak teprve začnete dosazovat nějaký potraviny podle toho, co tam ten člověk chtěl a dle nějaké své logiky a zkušeností, aby se to dalo i sníst, aby to nějak korespondovalo spolu a aby tam nedocházelo k nějakým vysokým třeba nadbytkům vápníku, který je zase antinutrientem toho štípku, jak jsme se o tom bavili, což by mohlo dělat nějaký jako problémy. Jo. Je to strašně komplexní, takhle jsem to hodně zjednodušil. Takhle vypadá teda ten jídelníček na míru. Teď máte jednu variantu, máte druhou variantu. Tréninkovej den zase máte jiný výdej než netréninkovej den, takže se to musí zohlednit. Trošku si třeba i pohrát s těma makrama. Další věc, trošku i pohlídat ty tuky. Jo, trošku ty poměry pohlídat, aby to nějak korespondovalo, potom když mu tam třeba suplementujete omega-3 mastné kyseliny, tak aby to nebylo jen tak random, ale jo, trochu vzhledem k jeho potřebám a vzhledem k tomu jídelníčku, co tam prostě fakt chybí a co tam jako potřebuje mít. Třeba nejí ryby nebo takhle, nebo něco. Další věc, nějaký obecné informace k tomu režimu, k tomu, jak by to mělo fungovat, k suplementaci,
co je vhodný, co není vhodný, k režimu dne, jak by to mělo vypadat, proberete s ním i režim dne vlastně, jo. Pokud má někdo třísměrný provoz, musíte to s ním probrat, jak co, jak bude dělat, nemůžete ho odbít prostě jejich dělníčkem, i když ho spočítáte a čau, jo. Tam je důležitá, pak i ta zpětná vazba, co týče tréninku, to je kapitula sama o sobě, to většinou zabírá ještě větší místo než ten jídelníček, zvlášť na plán od periodizaci, tak logicky. Takže je to opravdu hodně komplexní práce, je to práce na několik hodin, teďka v ideálním případě tomu člověku dáte třeba při online coachingu, online podporu, to znamená, to mám třeba já, že mi může kdykoliv během těch dvou měsíců toho jednoho systému kdykoliv prostě napsat, ohledně čehokoliv, já nevím, není si jistý jednou věcí, nebo chtěl by tam napočítat nějakou jinou potravinu toho jídelníčku, nebo jestli je tohle OK, chce se na něco zeptat, není mu jasná technika, není mu něco prostě jasného, tak mu kdykoliv prostě zdarma odepíšu, jo. A to je taky nějaký prostě čas, jo. Potom máte zase průběžní konzultace, kde vlastně to vyhodnotíte, tu zpětnou vazbu, a zase to pak upravujete, jo. A tohle je prostě spousta času. A to nejde dělat prostě, že budete mít 4000 klientů, jo. To je jako, si to spočítejte, to není prostě časově ani jako uskutečitelný, to je blbost, jako. Jo, takže tohle lze dělat buď pořádně pár lidem, anebo to dělat sice tisícům lidem, ale taky ojebávat. A pak taky čekat tu zpětnou vazbu, že lidi budou chtít peníze nazpět a budou nasraní, že to je na hovno. Jo, takže to tak ve zkratce k tomu, jo, tohle je jedno z variant, jak by to mohlo fungovat. Ondra to zase dělá trošku jinak, ale víceméně ten základ máme pořád stejný, jo. Je tam nějaká analýza, je tam nějaká prostě práce s tím klientem. To je prostě ale to, co jako ty lidi kolikrát oni nevidí, že ty oni prostě vlastně pošlou, třeba to dělám, říkám, a to kolikrát dělám, takže ty lidi mi vlastně posílají prostě co jedí, že jo. Někdy vypočíte s Oxymu MyFitnessPal, nebo jakýkoliv podobnému tomu. A já pak vlastně se to podívám, sednu si s nima třeba hodinu, toho fakt sedím a prostě řešíme, že jo, co je dobře, co je špatně, co by šlo upravit. Dá to těm lidem větší, má to svý výhody, svý nevýhody, ty lidi tam víc můžou ujet. Ne, že to drží, na druhou stranu zase má větší volnost, že jo, větší svobodu si s tím trochu jebat. Mně se vyplatilo, když jdeš jakoby něco, co máš aspoň relativně striktně napsaný, nějakou prostě formu toho hybridizovat, to nějaká kostra a vodní jsou odchylky, že jo, pohledy. A zase, a lidi si třeba myslí, že tak šetřím práci, že nepíšu jídelníčka, říkám ani omlem, že mě když to přijde, tak já fakt prostě můžu nad těmi hodinu sedět a analyzovat prostě to, co oni si za ty dva týdny, že jo. Dívám se, občas něco řekne, že tady by mohla být deficience něčeho a spočítám to, kdyby náhodou, že jo. Jo, spočítám makra, podívám se prostě, kolik tam je, jestli tam je tuky nějak rozumně, že jo, ty omega 3 samozřejmě taky. Takže úplně první věc, co u většiny lidí v této zemi dělám, vyhazování slučicovýho oleje z jídelníčku, že jo. Poměr N3, N6. A to by bylo. Takže to tak tomu, no. Máš tu ještě něco? Já se napiju zatím a klidně si ne. Můžeš si tam zatím něco říct? Už natáčíme ty vole přes hodinu, to je parádní. Co? Zbývá nám půl hodiny záběru. A za chvíli by byla baterka, tak můžeš tam ještě něco k tomu říct s těm jídelníčkům. Jo, tak abych prosím řekl, abyste se nebáli chtít kvalitu. To je prostě na jedné straně, že jo. Ona ta kvalita jako nebude nabízena, když ty lidi si nebudou nějak způsobem vynucovat. To je asi to, co bych tomu řekl celkově. Víceméně ty ceny, jaký mám díky tomu, že ten standard těch služeb v Česku a na Slovensku je tak nízký, že ty moje služby jsou jakože hodně high-tech a nadstandardní, jo. Když jsem měl třeba bývalýho klienta nespokojenýho o 1 cm chleba a přišel ke mně, dostal do mě práci a byl to úplně pav, že to úplně rozepsaný a až to úplně high-tech. Přitom já to vnímám jako úplně standard, jak by se to prostě mělo dělat. Úplně jako nevnímám tam nic jako úplně na standardního, přitom je to na standard, jo, což já jsem nečekal, že ta kvalita těch služeb jako bude tak špatná, jo, jako v Česku. Překvapilo mě to. Hele, a i u lidí, se kterými jsem třeba za dobře, nebo který sledují, kteří závodí, jo, vystupují na internetu jako profesionálně, nečekal bych, že napíšu takový zvěrstva, jo. Hele, a to jsou lidi, kterým běžně každý den lajkujete fotky a jste z nich pav, a oni píšou takový prostě zvěrstva. Hrajou si na velký fitness modely, a při tom formu mají jenom díky tomu, že si použil. A to je jenom ty jídelníčky, já jsem třeba jsem ti říkal asi. Byl jsem pár měsíců zpátky ve fitku, tam trenér, co bral nějakých kolik, 450 za jeden trénink, měl tam klienta na stroj na rozpažování, ten klient tam dělal zhruba něco takového. Jo, se to tam zase jako... A teď jsem prostě díval do oblu, bylo mi to jedno, jo, a ten čas zaplatil 450 Kč za hodinu. No, to jsem taky tak viděl a vlastně
i trenéry takhle, co třeba ještě než jsem vůbec měl trenérskou certifikaci, než jsem sám začal klienty trénovat, tak jsem šel na trénink a zhruba jsem ho měl hodně podobný tomu, co jel ten daný trenér s tím jeho klientem. A jeli bench zrovna a jel ho úplně nesmyslně špatně a trenér se opak ptá potom, co ten bench odjel, tak co, bolí tě z toho prsa, jak to bralo? No, bolí mě spíš tak jako ramena, mě z toho bolí. Tak samozřejmě, že když to jde na hovno, má na špatnou váhu a jede to technicky špatně, ten trenér to prostě neohlídá, no tak to přeberou ramena, že jo, pak všechny bolí ramena. Jo, teďka mimo řečí teda řeknu, teďka jsem čekal na klienta, měl zpoždění, byl tam nějaký frajer, chtěl jenom jakoby jistit na benchi, ale ta technika byla jakoby tak, ne tak úplně hrozná, ale jako je docela častá, není úplně správná a docela pro ty ramena úplně nezdravá, bylo mě těch ramen líto, tak jsem frajerovi prostě poradil zdarma co a jak, jako aspoň u toho benche, jo, prostě takovýho jako něco navíc, no. Protože většina lidí ten bench zní takhle a jedou jenom v krátkém rozsahu, jako jedou třeba 8, mají tam váhu hodně, tak, jo. Nebo to odráží od prsa do dva trampolína, že jo, no, taky viděl párkrát. A já jsem mu to upravil a říkám, tak co, jak to jde, jak to jde, je to lepší? Že no, to je úplně něco jiného a úplně to pochvaloval, jo, prostě. Pokud na to ty peníze máte, tak si toho trenéra opravdu zaplaťte, nebudete se v tom, jo, takhle jako máchat a ono zase, víš co, je dostal problém. Když člověk, který tomu nerozumí, tak nepozná, jestli ho ten trenér natáhl nebo ne, což je podle mě úplně ten největší problém, jako. To je podle mě klíčový problém, proč se tohle děje, kdyby jakoby tomu lidi rozuměli, tak ty to nepotřebují, že jo. Jo, takže... To je vlastně jako ten klid na takový trochu nevýhodný pozici, že jo. Musí slepě důvěřovat tomu, že ten trenér ví, co dělá, no. Jestli to pozná sobě za půl rok, že jo. Přesně tak. No, tak z mé strany je to asi všechno. Pokud máte ještě nějaký takhle jídelníčky nebo nějaký takový zkušenosti, které jsme popsali, klidně to napište dolů do komentáře a budeme rádi za nějakou zpětnou vaši vazbu. A případně se teda uvidíme u dalšího videa, kde si rozebereme jednotlivé jídelníčky víc dopodrobna a uvedeme si nějakou analýzu vždycky daného toho jídelníčku a těchto praktik. Tak já jsem rád, že jsem vám s Ondrou osvětlil nějaký základní věci ohledně tady těchto praktik a ohledně vůbec jídelníčku, jak by to asi sirka mělo vypadat, až vám to něco dalo, že si to něco odnesete. Tak se mějte a uvidíme se třeba už u dalšího videa. Díky za sledování. Můžete nás sledovat na Facebooku, na Instagramu, všude. Ondra Schindler Fitness v Brně. V Brně působí teďka aktuálně jako trenér, jestli chcete, můžete si ho najmout. Dělá to za almužnu. No, pozor, teď budu normalizovat ceny zrovna, tak to nemusíš moc. No a jako vždycky si začal na nějaký nižší ceně a když pak jako vyboreš tu klientelu a rozstupne se o tobě, jsi fakt dobrý, tak si ty ceny můžeš zvedat, že jo? Tak jsem to měl s jídelníčkem, já jsem taky na to začal na ceně, jaký mám teďka. Jsem taky začal, já nevím. Zase za 200 trénink, že jo? To by se mi stěží zaplatilo prostě náklady. No já ještě něco musíš odvíct fitku, že jo? Teď se tam musíš dopravit, teďka amortizace auta, že jo? To je jako taky, že jo? Amortizace, ne? jsem v prdeli úplně. Jo, máš materiál na blupy. Tak jo. Tak uvidíme se do našeho videa teda. Čus. Something no one else could see. Tell me what it means when your faith is falling beneath your knees and you can't breathe. Everything you see reminds you of what you're not or something you won't be. You gotta take what you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've